Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšíry ze sci-fi novely Fícký detektiv Artworks Jeb Hainhulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Foré a tohle je podcast věnovaný Artworkovi. No, já musím říct, že mě z postele vytáhly čubričí pindy. Je to tak? Jsem u nich znovu, už jsem o nich nechtěl mluvit a ležím a nic jiného nemám na mysli než čubričí pindy. Přijdou mi trochu jako, co to bylo, Meruňka? Ne, Meruňka. Co je to druhý? Broskev? No, přijde mi to jak broskev, jestli to byla broskev nebo meruňka, já nevím. Dej mi své jméno od Andreje Acimana. Vlastně to není důležitý, ale vlastně nebejt toho. Není to ono, nemá to chuť, nemá to šťávu. A čubričí pindy jsou přesně to, co Artwork potřeboval. Aspoň za mě to tak je. Byť normální čtenář to asi přejde, není to tam nějak akcentovaný, prostě to tam jenom proběhne, ale pro mě jsou čubričí pindy prostě zázrak. Já vím, jsme v první kapitole, nebo za první kapitolou, druhou jsme ještě nezačali a já už tady hovořím o čubričích pindách, který Bůh ví, v který jsou kapitole. Možná bych se na to mohl podívat, který. Jo, jestli to je tak strašně důležitý o nich mluvit teď. Ale říkám, vytáhlo mě to z postele. Jo? Takže najdu si tady čubričí pindy, v který kapitole asi máme. Až v 8. No výborně. Takže my si tady dneska přeskočíme prostě do 8. kapitoly, kde Flehý prostě jako malá chodila pást komuny a darany a v Horestí chodila na čubriky a tankary a čubriky milovala a babička z nich dělala skvělý čubričí pindy. Tak, to je ono. O to jde. Já bych řekl, že více toho tady člověk v knížce nedozví. Ne, že si ji ještě chce dát a to je celá zmínka. Prostě čubričí pindy dělala její babička na Shoununa. Tečka. Nic víc, nic míň. V těchto 40 stranách o čubričích pindách nenajdete. A přesto já tady ležím a nic jiného mi v hlavě neběží než čubričí pindy. Asi, že jsem je včera nakous, že by se tak mohl jmenovat tenhle podcast. Možná. Kdo ví? V každém případě, pardon, stále natáčím tenhle ten podcast nemocnej. A už ani nevím, co jsem chtěl říct. Čubričí pindy jsou pro mě, přesně jak to tady psala, nebo se psalo, prostě babička z nich dělala skvělý čubričí pindy, to je pro mě něco jako nejlepší vzpomínka, nebo nejhezčí vzpomínka na dětství. Vybavte si svoje dětství. A na to, jaký koláč vám babička pekla. Jo? Já si třeba vybavuju rybízový koláč, jo, který babička dělá s drobenkou. Nebo borůvkový koláč. Nebo buchty, který dělala. Úplně to cítím, tu síravou chuť toho rybízovýho koláče. Ale tohle, to jsou čubričí pindy. To je něco úplně jiného. A přesto je to to samé. Čubričí pindy je úplně něco jiného. To je multigalaktický orgasmus, který se vám rozlije v ústech. Jo? A úplně slyším, děcka, pojďte si dát čubričí pindy.
A teď děcka běžej, jo, skotačej si od těch komunů a daranů, jo, vylítnou z toho horestí, možná mají pusu od čubriků, protože zrovna právě teď snědli, ale babička z nich udělala čubričí pindy. A teď ty děcka letějí, jo, jo, babi, čubričí pindy. Nevím, čím je zapijou. Nevím, v dětství my jsme něco zapívali mlíkem třeba. Ale v čem, tak asi v tomhle světě mohli něco zapít, třeba ty čubričí pindy. Já se podívám, no, nejsem si tak úplně jistý. U dospělých bych asi věděl, ale u děcek to nevím. No, asi s Markoktejlem. S Markoktejlem. Nebo jako dospělý jsem myslel, že je jasný, že je zapijou dvasnýma kšticema. Dvasný kštice, to je dlouhý nápoj z vlasů a s vlasy. Jakože to není jenom z vlasů, že to je umixovaný, ale jsou tam i vlasy dvasnic a kaboru. Jo. Hodně se v tom světě celým pije slaná voda. Jako pije, to je běžný pití plepsu na planetě Venon třeba. Jo, ale předpokládám, že i na jiných planetách tomu nebude jinak, takže já si myslím, že děcka zapili čubričí pindy slanou vonou, prostě jako čím jiným. Jo. No, čubričí pindy, no, takže, jak říkám, no, vlastně Andrea Cimar může za dvě věci, za to, že mám čubričí pindy v téhle knížce, za to, že jsem dopsal poslední noc v New Yorku, nebo dopsal, já jsem ji měl napsanou, ale já jsem ji neměl vydanou, takže. Takže tak. To byl pěkný číman, ten Aciman. No. Jenže na druhou stranu. Děcka, co si budem povídat, čubričí pindy nejsou jenom pro malý děcka. Jo, čubričí pindy, to je taky... Si to řekněte. Upekla jsem ti čubričí pindu. Dáš si? Takže v tom je jako, já myslím, že se, jako, jak to říct, zachvěl nejeden habrej. A prosím vás, habrej je tělesný výčnělek v podobě vysouvací trubice sloužící k rozmnožování. A na konci se rozevírá v štětinatý květ, vypouštějící reprodukční mas. Já nevím, jestli to měli všichni, ale v každém případě Artfork poměr. A když se řeknou čubričí pindy, nejeden habrej se prostě zachvěl. A prostě je to takový afrodiziakum taky, že jo? No? Jo. A teď, když o tom hovořím, já jsem mluvil o tom, že Šmírající koníček, což je název tohohle podcastu, je erotický klub pro homokenšíry, který se nachází na planetě FX6 a mně jako chodilo, že to je vlastně snad jediný místo v celém tomhle světě, od toho Artworka. Záměrně to takhle říkám, protože v prvním díle ještě nevíme nic o tom, jak se tenhle ten svět jmenuje. Jako všenou spoiler. A jsem to chtěl říct. Jo, no, že to je jako jediné místo v tom celém světě, ve kterém, a to je huge spoiler tohle, jo, jsem to o tom ještě vlastně nepsal, ale vím, že takhle, možná to je jenom taková hříčka, možná to tam ani nikdy nebude, ale mám tam teď takovou ideu, že někdy, možná někde na konci, nevím, prostě se zjistí, že do našeho světa se vidí
jen z toho šmírajícího koníčka. A konkrétně do Prahy. A konkrétně do erotických klubů. Kde? Dneska nevím, proč jsem tady ležel a přemýšlel jsem nad těma čubričíma pindama. A jsem viděl Katiu Saviu. Finskou YouTuber zpěvačku. Která mě osobně podnítila k tomu složit nějaké vlastní písně, naspívat vlastní písně. No, to je jiná kapitola, nicméně jsem tam viděl Katiu Saviu, jak tam obšťastňuje Habreje. Úplně taková absurdní představa, jak dokonce jí tekla jako krev, jako kdyby byla jako upír, jo. Říkal, no to jsou věci. Já teda jako nerad jako svoje knihy propoju jako s lidským světem, jako s tím naším světem. Mně to přijde, že už přes čáru mě. Ale říkal jsem si, tak jako pro pobavení, jo. Proč ne, šmírající koníček je šmíra, tady můžu říct cokoliv, že jo, to jako není ještě, že to je berná mince, takže možná tak jako šmírák, jo, že stejně se jako píšu jako na nějaký šmírák, takže možná to použiju, možná to nepoužiju. Tak byla to taky část té myšlenky tady toho mýho ležení a toho, že mě to zvedlo jako z té postele. Takže čubrčí pindy. No. Tak ještě přemýšlím, jestli tam bylo ještě něco, co jsem k tomu chtěl říct. Mě to slovo jako nabíjí, jo, že je to jako, když děti prostě v dětství dělají různý zvuky. Já nevím, třeba dělají takový zvuky, možná si to jenom myslím. My jsme hrávali jako děcka na autíčka. Taký to, jak se to hrálo v kruhu a posílalo se autíčko imaginární a bžum a na nějaký zvuk se otáčelo po směru nebo proti směru hodinových ručiček. Kdo to zkazil, ten vypad. No, takže ve mně to vyvolává prostě takovou jako radostnou energii. Trochu mi to připomíná postavu Veroniky Pičondy. Nevím, jak se jmenovala ta postava. Myslím si, že Veronika Pičonda. Z mý ztracený novely Latex On. To je teda věc, jo. Přátelé, to jsem napsal novelu. A to ne, že žádnou krátkou. Nebo jako, nebyla dlouhá, ale nebyla ani krátká. Jo, dal jsem do ní spoustu energie. A ona se ztratila. Já ji prostě nemám. Jako, mám k ní jenom obrázky, který mi namalovala tenkrát Lenka Vouchalová, dnes Monika. A ty obrázky mám, ale bohužel tu novelu nikoliv. Tam bych řekl, že se jako probouzel můj jako neskrutný duch umělce bez nějakých jako cenzurních zásahů. Artwork už je takovej vlastně jako kdyby zasazený do úplně do světa jako mimo, který nesouvisí s mým jako vlastním životem, nebo jak to říct, jo? Že vlastně to je úplně svět, který se tvoří a točí, jak chce. No já to jenom s údivem jako sleduju. Tak, taky jsem pokládal otázku v prvním díle, jestli nevadí ten šuvik zvuk k tomuhle bečkovýmu sci-fi, o kterém tady já povídám. Myslím si, že ne, hele. Já jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, ty vado, vlastně nejlepší je to, když je to šuvix, že proč se snažit tady z toho dělat něco, co to není, jako jo, protože proč se snažit dělat z tohohle podcastu nějaký uhlazený podcast o literárním díle, když to tak jako není, jo, že vlastně, když se to tak vezme, každý začátek je jakoby pěkný a pak takový to zlepšování, no já ho chápu, jo, já jsem si ho zažil v jiný oblasti, ale tady to nechci vůbec jako aplikovat, takže občas mi tady bude mrcasit kabel od toho mikrofonu, občas tam asi uslyšíte nějaký zvuky chrastění a mě vždycky pak překvapí, když si to pustím, co jakoby za zvuky z toho jde. Říkám, co jsem tady s tím mikrofonem jako dělal, že jo, držím v ruce a dělám to zvuky, jako když s ním masturbuju, jo. Ne, jako.
Jako sedím tady s ním v klidu, u stolu trošku ten kabel se jako hejbe, já nevím, proč mám teda dvoumetrový kabel k tomuhle mikrofonu, když sedím u stolu, no nicméně, jak říkám, připadám si jako Celestýna, která dělá zápisek do svýho audiodeníčku v poslední noci v New Yorku. No, tak, u čeho jsem to skončil? Dám si kafe. Očida. No, takže tak. Takže tak. Čubričí pindy. Přišlo mi o ní hovořit. Tak jsem o ní hovořil. Jo, já už vím, co jsem chtěl ještě říct. To mi úplně leželo na jazyku, když jsem ležel v té posteli. V tom gauči teda. Já teda nevím, kde spíte vy, já spím tak různě na zemi, na gauči, na posteli, podle toho. I v kuchyni, někde ve spacáku, jako, proč ne? Helejte. Jo, čubričí pindy, že mě dělají radost. Je to jako, představte si to, představte si, že se vám teď přišoupnul takhle talířek jako s čubričí pindou, jo. Hele, vytáhni si kapesník z kapsy, prosím tě, jako imaginární, jo. Vytáhni si kapesník z kapsy. Jo, dej si ho na dlaň, rozlož si ho, jo. A teď si tam opatrně z toho talířku přendej tu čubričí pindu. Jo, máš? Tak, a teď vem ty jednotlivý rohy. Tak. Zabal si tu svoji čubričí pindu, tak a strč si ji do kapsy zpátky. Hele, a tohle je prostě alfa a omega tvýho dne, jako jo. A teď bude ti utíkat den, možná bude normální, možná bude v pohodě, fajn, že jo, ne každý den je taková hrůza jako můj život, ale chci říct, dneska jsem tady ležel, říkám, Ježíš Maria, vlastně já jsem začal psát artworka za pandemie, jo, a já si teď připadám, ta moje pandemie byla vlastně taková tragédie té Fukušimy tamhle v Japonsku, a teď jsem koukal na ten seriál. Má to nějakých 10 dílů, je to trošku lenivější než jakoby ten Černobyl, ale pravda je, že ta Fukušima jako má jako výživná v tom všem jako. A já si říkám, to je přesně jako, můj život se obrátil upside down jako během pandemie, napsal jsem artworka, ale že by se od té doby jako nějak narovnal, ne, odklízím ty radioaktivní jako trosky, jo, přesouvám je ze strany na stranu a snažím se to tady nějak uhasit, jo, hasím to pořád, hasím, a furt to je, nebudu říkat kde. No, takže jako proto říkám jako můj život, jo, že vlastně jako já to tady budu ještě hasit 20 roků, jo, co se skotilo během pandemie. No nicméně, právě proto, jo, když budeš mít den jako já, tak nevím, si vidím nějaký meeting, jo? Jo, takový ty open space vidím otevřený, nebo nějaký skleněný výhledy na Prahu, třeba pracuješ v Praze v nějakém ofisu, jo? A teď prostě vystresováno jako na maximum, jo? Nebo pracuješ na nějaký výrobní lince, jo? Teď tě ani nepustěj na záchod, jo? Čuráš do plíny, musíš prostě, teď se faninka zastaví, nebo někde kopeš něco, posloucháš tenhle podcast, říkáš si, bože můj, kdyby už ta práce byla za mnou, nebo já nevím, jezdíš jako já taxín bem prostě a nemůžeš ani pípnout, prostě lidi jsou citliví na slovo, hele, tak zastav, jo, zastav na chvíli, zastav třeba, až ti vystoupí člověk z toho auta, nebo na chvíli vypnout tu linku, zastav si a šáhni si do kapsy pro tu čubričí pindu. Teď jako, ale opravdu jako, představ si, že to tak je, jako udělej to, jako kdyby to tak bylo, jo, že zlepší ti to den, jo, úplně to vidím, jo. Teď lidi okolo tebe a ty si šáhneš do kapsy pro tu čubričí pindu. A hele, dělej to tak, jako aby to nikdo neviděl. Jakože děláš něco super tajného, ne, že... jako mám tady něco, o co se nechci s nikým dělit. Tak se to vytáhnu z kapsy, ale jako kdyby to byla poslední cigareta v krabice, jo? Nedám nikomu vykouřit poslední cigáro, mám ho jenom pro sebe. Tak, jdu kam do rohu, z kapsy si vytáhnu tu čubričí pindu a teď ji rozbalím. Rozbalím ji. Teď ji sním. Úplně ty chutě najedou, úplně to cítím, jak mi najeli do pusy ty chutě. Potlačuju ten chuťový orgasmus prostě ty čubričí pindy. Chybolknu. Oh,
kalousek vykl, postrčím ho do kapsy. A teď se otočím, jako když jsem udělal strašně něco neřestného, jako něco, co neměl nikdo vidět. A dělám, že se to nestalo. Takže tak, děcka, tohle je prostě zážitek, který chceš zažít. No to si myslím, že je ta čubričí pinda geniální. O, oh, bože. Šmurzá jeho, řeklo by se v artworkovi. Šmurzá jeho. No jo, tak jo, to byly čubričí pindy na šmírajícím koníčkovi. A nezbývá, než odklopítat pryč. Pa, pa, pa.